Čus. Mám tady takovou perličku. Počkej, to je asi ještě moc brzo, no to nevadí. Tady jde o toho generátora, nebo jak se jmenuje. Co tady tak asi mám dělat? Proto prostě se podle mě nedá tady ten tank hrát. Jakmile ho někdo vidí, tak to sypou do něj, tyhle, Rekonci. Ani nezahraje nic, prostě, tyhle, nemá šanci. No. A pak přijede Jouda jako já, s AMXem. A dělá tohle. Piu! Piu! A jaký byl? To je prostě vodko, ty vole. Tak jo, tak zatím čus.